viděl, jak se větroň majestátně dostal do vzduchu při tom rozpětí, jak už jsme říkali, bez 15 cm, 6 metrů se zvedl na třeba 20 metrech ani ne. Teď uvidíte, jak může větroň provádět různé akrobatické prvky. Na chvilku odmlčel, protože opravdu tyto ukázky větroňů jsou velmi majestátné. Víte, že přes to rozpětí, když nefouká úplně moc, tak konce křídel nám tady pěkně mávají. Což my považujeme za přátelské gesto pilota, vůbec si nemyslíme, že to je těmi porami větru. Byl krásný a veliký souvrat. Vidíte, že když se 6-metrový větroň pustí do výkrutu, tak to vypadá úžasně. Opět vidíme klasickou obratovou ukázku, to znamená půl kubánské osmy, čili půl přemet a v jeho vrcholu zvrat a návrat na letovou dráhu. Teď se nám pilot chtěl asi patrně podívat, jestli už všechno je zadušeno, jestli požárníci uvedli dobrou práci. Ale už se nám zase vrátil na znakovou cestávací dráhu. A teď vidíme dokonce nožový let se 6-metrovým větroněm poháněný turbinou. Myslím, že tady mělo vidět všechno, ale tohle myslím ještě ne. Co sem Lenta chodíme, tak tohle jsme ještě neviděli. Dneska samá premiér. Letadlo vytištěné na tiskárně doma. A větroň tady vítá nožové lety. A s turbinou na zádech. A teď je celý na zádech. To se samozřejmě jenom tak říká na zádech. Jako je zřejmé, že žádný letoun nemá záda, protože to by musel mít i břicho, to by nemuselo být krásný. To si zaslouží velký potles.
Totiž u takového větroně nemůžete letět na zádech níž než tak 3,5 metru, protože kdyby se náhodou rozhodl, že udělá výkrut, tak aby koncem toho křídla takzvaně neštrajchnul. No a teď vidíte jednu z charakteristických vlastností větroně, čili kluzáku, a to je, když vypnete motor, tak ještě pořád klouže. Zastáváme, ale pocit, že jsme zpět. Děkujeme, moc za dvorátor.